No ty čtyři. Za ty prci si takhle vzdáš. To boží. Ty už jsi jednal. To se chtěl on, vole, ne, já doufám, že to víš. Nechte se přemlouvat. Vidíte, ale jak to zařít, ne? Ty což to my jsme už rozhodnutí, že jo, ale teď jde o to celou. Ten program musel jít. Ano. S tou francouzskou. Ano. No. No, tak to pěkně děkuju. Tak ne, jo? Jo, už to bylo odsouhlasený.
kdyby vás někdy zajímaly třeba naše stránky, koncerty, tak lehanam.mělníček.cz.